Vážení milí diváci, vás vítam na dalšího kvízu. První otázka zní, kdy skončil nouzový stav? Za 16. března, za B 15. března, za C 17. května. Správně C 17. května. Druhá otázka zní, kde se nachází divadlo Aldente? Za Brně, za B v Praze, za C v Ostravě. Správně A v Brně. Třetí otázka zní, Gilbertův syndrom dědičný? Za A ne, za B ano. Správně B ano. Čtvrtá otázka zní, co je to DMO? Za chřipka, za B koronavirus, za C dětská mozková obrna. Správně C dětská mozková obrna. Pátá otázka zní, kde se nachází střední škola FD Roosevelta? Za A v Brně, za B v Ostravě, za C v Praze. Správně A v Brně. Šestá otázka zní, jaká řeka protíká Bratislavou? Za Dunaj, za B Svratka, za C Vltava. Správně A Dunaj. Sedmá otázka zní, kdy jsem se narodil? Za A 1. ledna, za B 26. března, za C 3. dubna. Správně B 26. března. Osmá otázka zní, kdy je nový rok? Za 24. března, za B 1. ledna, za C 3. května. Správně B 1. ledna. Devátá otázka zní, z kterého seriálu zní tato znělka? Když máš chalupy orchestrion. Za Stefany, za B chalupáři, za C na samotě u lesa. Správně B chalupáři. Desátá otázka zní, kdo se žádal karkulku? Za vlk, za B ježek, za C myslivec. Správně A vlk. Pokud vám dnešní quiz líbil, dejte like. Pokud vám dnešní quiz nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát i odběr Kuba Banzit.